Po minutě vždycky. Tak jsem ti nasekal fotek. Dej ruku. Tak já se snažím, aby tak nebude. Pak nevidíme z druhé řady. Natáčíme. Aha, sorry. Jsi taková vystihovaná, ještě z toho rozumíš, mám strach, že to už spadne. Dělám to. Máš stín. Když už si takhle na to zvykneš, že už máš, to už se tak nebojíš, ale v momentě, kdy prostě... Jak Askánka jsem se strašně bála vzít do ruky, když jsme se na mě nejeli podívali. Ti nespadne, pane bože. Já jsem přestal mít strach od té doby, když jsem ho tak poňuchněla, poprvé mě kousl do nosu. O tohohle se bát nemusím. Ne, hodně zdravý. On to kousl zrovna jako, že ne tak, ale rovnou tady tak víš, jako na naušnicu rovnou. Píce, říkal, jo, ty máš pedlíka, Martin, říkal. Maminka. Počkej. Johnny Walker přichází. No jo. Si dvě venčí bibunko. Si pamatuju, když jsem já poprvé venčil. Já ji budu pustit, jo, i vy.